Ahoj, krásko, ten tvůj deštník vypadá fakt prakticky. Je drahý. To je náš vlastní výrobek z rodinné továrny, golfový deštník s vodotěsným obalem. Rukojeť je vyrobena z plného gumového laku. Stačí stisknout toto tlačítko a deštník se otevře automaticky. Tyč je zesílená a zhuštěná s 8 kompozitními vysokovláknovými žebry, což zaručuje pevnost a odolnost. Průměr kopuly je 126 cm, takže pod ním může pohodlně stát celá rodina 3 lidí. Látka deštníku je dvouvrstvá a má na povrchu silný a hustý černý potah, což umožňuje použití za každého počasí. Spodní kryt je vodotěsný a když ho nepoužíváme, můžeme ho sundat, abychom zabránili UV záření a udrželi čistotu auta nebo podlahy doma. Pokud tě to zaujalo, klikni na malý žlutý vozík níže. Teď je k dispozici sleva při objednání. Deštník má vestavěný vodotěsný kryt, takže v deštivých dnech zůstaneš vždy suchý, ať jdeš kamkoliv. Stačí jen stáhnout kryt a mokrý deštník úhledně zabalit, aby byl čistý a neprosakoval, takže se už nemusíš bát, že zašpiníš auto nebo podlahu. Když otočíš krytem na hlavici deštníku, automaticky se vypustí nahromaděná voda. Navíc má 24 zesílených kovových dílů ve třídílné konstrukci, což ho činí pevnějším a odolnějším než běžné deštníky. I když fouká silný vítr třeba u řeky, může pohodlně poskytnout úkryt 2 až 3 lidem. Je obzvlášť praktický, když v dešti vyzvedáváš přátele nebo děti. Ergonomická rukojeť je velmi luxusní a barevné provedení je osvěžující. Před příchodem období dešťů si pořiď jeden domů za rozumnou cenu.